Čau, tady Jakub a vítám vás u dalšího videa. Chtěli jste to? Máte to mít. Pixel 7 Pro je tady a já vám řeknu, proč si myslím, že to je nejlepší nebo minimálně jeden z nejlepších Android telefonů současnosti. Začneme obsahem balení, stejně jako vždycky. Google ho jako řada ostatních výrobců už několik let šidí, což znamená, nalezneme tady USB-C nabíjecí kabel, několik brožurek a taky typickou redukci z USB-A na USB-C, na kterou Google dlouhodobě nezapomíná. Na co ale zapomněl, a myslím si, že vědomě, tak je samozřejmě nabíjecí adaptér, který si teďko musíte dokoupit zvlášť a tuším, že na Google Store stojí nějakých 25 nebo možná 30 euro. Google se už před rokem rozhodl k tomu, že dá Pixelům nějakou tvář, nějakou osobnost, protože do Pixelů vlastně 5, tak byly ty telefony takový fádní, neměly žádný kouzlo a vypadaly stejně jako řada jiných telefonů. Google se teda potřeboval nějak odlišit, což se mu podle mě povedlo a Pixel 7 Pro to jenom dokazuje. Ten design je tady taková lehká evoluce, v podstatě vypadá téměř stejně jako Pixel 6 Pro, až na to, že tady máme nově výřez pro ty jednotlivé foťáky zvlášť na zadní straně, což za mě vypadá mnohem líp. A samozřejmě taky nový barevné varianty. Tady ta NUTS vypadá velmi dobře na živo a podle mě je to, jestli ne nejlepší, tak jeden z vůbec nejlíp zpracovaných telefonů. Máme tady prémiový materiály, jako je sklo, ocel, hliník, takže tady opravdu nehledejte žádný kompromisy. Samozřejmě certifikace IP68, takže se nemusíte bát s tím telefonem na chvilku i třeba ponořit. Je potřeba ale zmínit rozhodně, že ten telefon není nejmenší. Je to telefon, který je velikostně rozměrama skoro stejně velký jako Samsung Galaxy S22 Ultra, takže jestli jste někdy drželi v ruce Ultra varianty od Samsungu, tak musíte počítat s tím, že ten telefon je téměř stejně velký. Takže pokud byste chtěli spíš menší telefon, doporučuji klasický Pixel 6, ale tady to je fakt loď. Samozřejmě musím zmínit taky ty skvělý stereo repráky, které hrajou naprosto špičkově. Kdybych si musel vyloženě rejpnout, tak řeknu, že bych si od nich přál trošku víc basový nádech, ale jinak jsou výborný. Sice nedosahují úplně na kvalitu třeba ROG Phone 6, který taky najdete tady na tomhle kanálu, ale jinak si myslím, že do top 5 nejlíp hrajících telefonů se tenhle ten mobil určitě úplně s přehledem vejde. Musíme samozřejmě ale počítat stejně jako u ostatních Google telefonů s absencí Dolby Atmos, což je trochu škoda. Kromě repráku musím pochválit taky naprosto špičkovou haptickou odezvu, která je podle mě po iPhonech, anebo možná už je teďko na stejný úrovni jako iPhony, ta vůbec nejlepší. Podle mě je haptika v telefonech velmi důležitá, protože vám to dává celkový takový ten pocit z toho telefonu, jo. Prostě já nemám rád, když telefony nemají haptiku nebo mají jenom takovou tu primitivní v podobě nějakých vibrací, kde prostě když přejíždíte třeba po hodinách, tak vám to připadá, jako kdyby bylo vedle vás zemětřesení. To moc nemusím a Google má tu haptiku zvládnutou fakt skvěle. Pojďme se od konstrukce pomalu dostat k displeji. Display, díváme se tady na 6,71 palcový AMOLED panel s LTPO technologií a rozlišením 3220x1440 pixelů. Maximální obnovovací frekvence činí 120 Hz, no a samozřejmě nechybí podpora standardů, jako je třeba HDR10+, ačkoliv třeba Dolby Vision tady zase není. Ten display je naprosto špičkovej a sice se nemůže úplně srovnávat třeba se Samsungama nebo teďko s iPhonem 14 Pro, kde má ten maximální jas, který má ten maximální jas někde okolo 2000 nitů, což je naprosto šílený. Tady je ten jas asi 1000 nitů, což je ale pro běžný používání zcela dostatečný. A i když byly v září slunný dny a já jsem ten telefon používal, byl jsem venku na přímém slunci, tak jsem s čitelností neměl vůbec žádný problém. Samozřejmě ten displej je i zakřivený, což podle mě vypadá dobře. Někdo říká, že je to méně praktický. Jestli teda nemáte rádi zahnutý displej, tak sáhněte po klasický sedmičce, kde je ten displej rovnej. Mně to vůbec nevadí, připadá mi to jako fajn designový prvek a ten displej je zkrátka skvělej a nemám k němu jediný výtky. A dokonce se zlepšila i ta čtečka otisku prstů, kterou jsem tak kritizoval u 6 a 6Ačka.
Přijde mi, že je trošku lepší, ačkoliv ta technologie je tam použitá vlastně stejná jako loni, tak nevím, jestli si Google nějakým způsobem vyhrál s tou optimalizací. Každopádně, sice zase na úplně top modely nějaký ultrasonický čtečky, třeba u S22 Ultra nemá, ale ten display se, nebo ten, ta čtečka reaguje rychle ve většině případů a vlastně i když máte třeba zašpiněný prst, tak reaguje poměrně spolehlivě, což jsem vlastně ani nečekal, když vlastně bylo hned po tom, co ten telefon představili, jasný, že po hardwarové stránce tady není žádný pokrok. Takže tady rozhodně palec nahoru. Ještě je potřeba říct, že kromě čtečky otisků prstů můžete využít nově taky odemykání obličejem, který bylo naposledy v Pixelu 4, tuším, který měl ten biometrický snímač. Tady je selfie kamerka, vlastně to ověření není tak bezpečný jako třeba u iPhoneu nebo u zmíněného Pixelu 4, ale můžete to využít jako alternativu, když budete mít rukavice nebo prostě nebudete moc na ten displej nějakým způsobem třeba sáhnout, tak ta čtečka obličejem funguje taky dobře. A v podstatě jsem možná ani nepoznal rychlostní rozdíl oproti třeba Face IDčku, což mě mile překvapilo. V nových Pixelech samozřejmě tiká taky nový chipset, druhá generace Tensorů. Ten pokrok je tady strašně velký na jednu stranu, na druhou stranu úplně nedosahuje furt na tu top špičku, jako je třeba Snapdragon 8 Plus Gen 1 nebo MediaTek Dimensity 9000. Tím výkonem ztrácí 10, někdy 20% na tu úplně špičkovou konkurenci, ale pro běžný používání a nebo i hraní třeba nějakých náročných her, jako je třeba Apex Legends, Fortnite, Call of Duty Mobile zase jsem zkoušel teďko, GTAčko jsem si tam zkoušel zahrát, starší San Andreas, jo, zkoušel jsem tam vlastně hromadu her a neměl s nima problém. Jediný co, tak třeba v Genshin Impactu vám ty FPSka budou trošku kolísat, ale to je prostě tím, že ta hra je špatně optimalizovaná. Jinak pro 99% případů je ten chipset naprosto dostačující. Tensor G2 má ale jednu hlavní výhodu a to je, že umí skvěle pracovat s foťákem Pixelu 7 Pro. Ten se může pochlubit 50 megapixelovým hlavním foťákem, 12 megapixelovým ultraširokým senzorem a taky 48 megapixelovým teleobjektivem, který umí nově 5x optický zoom. Pixel 6 Pro uměl jenom 4x optický zoom, takže tady je nějaký jistý zlepšení. Tak je tady nová 10,8 megapixelová selfie kamerka, která je schopná nově natáčet i při 60 snímcích za sekundu ve 4K a ten foťák je zkrátka, nebo celá ta soustava foťáků je strašně dobrá a líbí se mi, že je vyvážená, že jak hlavní snímač, tak teleobjektiv, tak ultraširoký, tak podávají hrozně podobné výkony, co se týče barevné přesnosti, s čímž je u některých výrobců někdy problém, že třeba 8 megapixelový ultraširoký snímač u levnějších telefonů fotí úplně jinak. Myslím tím teďko barvy, samozřejmě fotí hůř, to je logický, ale není tak barevně přesnej, jako je třeba ten 50 megapixelový, anebo naopak. A Google to tady zvládl naprosto skvěle. A to je asi možná to, co mě na tom telefonu baví úplně nejvíc. Že ten foťák je konzistentně dobrý, že vás prostě nenechá ve štychu, že je jedno, jestli vyfotíte selfie, je jedno, jestli vyfotíte 5x přiblíženým teleobjektivem, anebo je jedno, jestli vyfotíte hlavním snímačem, ale ten foťák si zachovává nějaký svůj standard, což se úplně jen tak dneska nevidí. A samozřejmě Pixel 7 Pro patří k těm vůbec nejlepším fotomobilům na trhu. To znamená, že ve většině případů dostanete fakt ostrý a detailní fotky, s čím se pojí teda i trošku kontrastnější barvy, než by si možná někdo mohl přát. Na druhou stranu, pokud máte rádi úplně takový ty čistý, prostě nepřesaturovaný barvy, tak vždycky sáhnete po telefonu od Sony nebo po foťáku. Ale na poměry telefonu to není nic hroznýho, není to jako třeba některý Xiaomi nebo Huawei telefony. Ten foťák zkrátka podává naprosto špičkový výkon a to nejenom u fotek, a ať už se bavíme o denních nebo nočních, ale taky u videa. Pixel 7 Pro přichází stejně jako ostatní Pixely s Androidem 13 s nadstavbou Pixel UI. Pixel už dávno nemá čistý Android, což znamená, máme tady několik skvělých vychytávek, který jsem si zamiloval a který na Pixelu miluju a když pak přecházím na nějaký jiný telefon, tak mi tam prostě chybí. Jmenovitě mluvím třeba o snadném kopírování textu nebo třeba fotek s aplikací při otevřeném multitaskingu. To znamená, že máte multitasking a nemusíte jít do té aplikace, ale stačí, když máte vlastně otevření to menu toho multitaskingu a snadno můžete třeba vybrat fotku z Google fotek nebo z Messengeru a poslat ji někam jinam. To je hrozně efektivní a je škoda, že až doteďka
se to vlastně ostatním výrobcům nepodařilo implementovat, jo. Pak je tady funkce Clear Calling, která vlastně pomocí umělé inteligence odbourává okolní šum, nebo pokud jste prostě na nějaký rušný ulici a telefonujete, tak by ta výsledná kvalita měla být o něco lepší. Zatím jsem úplně neměl možnost vyzkoušet, když tak ještě potom dám vědět, jak moc dobře to funguje nebo nefunguje, protože mám pocit, že to tam ještě ani není, ale bude to součástí některých z dalších aktualizací Pixel Feature Drop. Samozřejmě jinak Android 13 s veškerýma vychytávkama, co můžete počítat, hromada nových widgetů, material UI design a prostě čistý a extrémně plynulý prostředí. Asi za mě to nejlepší vůbec na používání, co se týče Android telefonu. Pokud nemáte rádi prostě jako přeplácaný nadstavby, o tom už jsem mluvil v recenzi Pixelu 6a, tak si Pixel 7 Pro nebo jakýkoliv vlastně Pixel okamžitě zamilujete. Podle mě je to nejlepší nadstavba pro Android, co vůbec kdy vznikla. Jinak Android 13, na to můžu udělat ještě nějaký samostatný video, ale je to spíš evoluční, je to evoluční aktualizace toho systému. Jestli máte zkušenosti třeba s Androidem 12 v Pixelu, tak dostanete až na pár malých detailů, jako třeba videotvůrce může zajímat, že teďko HDR video umí natáčet i aplikace třetích stran, což znamená jako Instagram, Facebook, Snapchat, BeReal, umí využít vlastně HDRko ve videu. Ale jinak jsou tam takové malé drobnosti, můžete třeba změnit jazyk konkrétní aplikace, jo, můžete používat, já nevím, třeba WhatsApp v angličtině nebo v němčině a ostatní aplikace můžou být česky. Takže jsou tam takové malé drobnosti, ale když se na ten systém podíváte na první pohled, tak nepoznáte nebo nemáte šanci poznat, jestli jde o Android 12 nebo o Android 13. Co se týče výdrže baterky, o tu se v Pixelu 7 Pro stará 5000 mAh akumulátor s podporou 30W kabelového nabíjení a 23W bezdrátového nabíjení. To ale využijete naplno, jenom když si koupíte stojánek Pixel Stand, jinak vlastně nabíjí, myslím, že 10W nebo 15, teď si úplně nejsem jistý, myslím, že tam je 10W. Co se týče ty výdrže samotný, tak ta je průměrná. Pokud ho budete využívat na běžný používání, jako je občasná práce, nějaký e-maily, nějaký brouzdání po sociálních sítích, občas se kouknete na video tu a tam něco vyfotíte, nějaký hovor proběhne, tak vám ten telefon vydrží úplně bez problému jeden celý den a nemusíte se v podstatě o nic starat. Ten problém přichází ve chvíli, kdy ten telefon začnete ždímat, začnete ho používat hodně. Já jsem před touhle recenzí fotil, natáčel jsem nějaký videa a když fakt třeba konkrétně foťák používáte hodně, tak ten telefon se až nepříjemně začne zahřívat, což mě trochu překvapilo a procenta baterky vám mizí doslova před očima, což jsem nečekal. Doufám, že se to Google podaří vyřešit třeba skrz nějakou aktualizaci, ale jinak při běžném používání, když ten telefon nebudete nějakým způsobem trápit, tak jste se schopný dostat na den, možná na den a půl běžného používání. Jde teda o naprosto průměrnou hodnotu, ten telefon vás nesklame, rozhodně jako nemusíte počítat s tím, nebo nemusíte se bát toho, že když ten telefon koupíte, takže výdrž bude něčím, co vás bude trápit, ale na druhou stranu, pokud máte nějaké vysoké očekávání, tak rovnou vás musím zarazit, protože vlastně máme tady žravý displej, který je neskutečně jemný, krásný, 120 Hz, takže ten si určitě vezme svoji energii, stejně jako ten Tensor, který vyrábí pro Google Samsung a moc dobře víme, že Exynosy nejsou úplně nejúspornější chipsety. Samozřejmě je potřeba zmínit, že v Česku ten telefon nepodporuje 5G sítě. Vlastně je to ze strany Google, operátoři se k tomu několikrát vyjadřovali, že oni nějak neblokují Pixel nebo nemají ho nějak zamčený, ale prostě, jestli vás tohleto nějak trápí, tak v Česku 5Gčko v Pixelu nezapnete. A nikdy byste se na hlavu postavili, zkoušel jsem to několika způsobama. A vlastně ten jediný je udělat na telefonu root, což mi přijde v roce 2020 a samozřejmě úplná zbytečnost. Co se týče ceny, tak ta je nastavená na 899 €, což je v přepočtu nějakých 22 000 korun. Není to úplně málo, na druhou stranu, když si vezmeme, že konkurence je schopná chtít za dost podobně vybavený telefony přes 30, někdy 35 tisíc korun, tak vlastně tohle není úplně špatný deal. A zvlášť ne, pokud se vám podařilo ten telefon objednat z Německa, z Google Store, kde vlastně tam na něj byla akce, že dostanete k Pixelu 7 Pro hodinky Pixel Watch zdarma, který navíc stojí nějakých 9 tisíc, takže kdybyste počítali vlastně s tou celkovou investicí, tak jste ještě ve finále ušetřili. A jestli vám to přijde hodně,
tak klasický Pixel 7 až na pár drobností, jakože je menší, nemá teleobjektiv, má trošku horší materiály, tak stojí teď nějakých 15 700 v přepočtu, což mi přijde ještě mnohem lepší deal. Google to dokázal. Udělal telefon, který je konzistentně dobrý snad úplně ve všem. Nemá žádnou vyloženou slabinu. Jestli o něm přemýšlíte, tak oceníte rozhodně ten 120 Hz LTPO OLED display, zároveň jeden z vůbec nejlepších foťáků na trhu, co vůbec je. A do karet mu samozřejmě hraje taky spousta dalších aspektů, ať už se bavíme o haptické odezvě, o výborných reprácích, o skvělém zpracování. Ten telefon zkrátka nemá žádný úplně zásadní neduch. Samozřejmě v Česku 5G sítě pro někoho to může být věc, proč se ten telefon nekoupit, ale jinak až na trošičku pomalejší nabíjení a možná trošku větší rozměry, což ale rozhodně není chyba toho telefonu, to je chyba těch uživatelů, kteří se ho pak koupí a nadávají na něj, tak ten telefon nemá slabiny. Pixel 7 Pro považuji za nejlepší telefon roku 2022. Tak jo, to by bylo z tohohle videa už všechno. Dejte mi vědět, jak se vám recenze líbila, dejte když tak like, odběr a budu se těšit u dalšího videa, který bude asi na Pixel Watch. Čau!